tomto díle se budeme opět věnovat tvorbě videa v programu Blender. Možná někdy potřebujete ve videu rozmazat obličej třeba žáka, který nemá souhlas rodičů s natáčením. Navazujeme na předchozí díl a rozšiřujeme klíčové snímky o masky. Maska je nástroj, s jehož pomocí lze vybrat a upravit jen část videa. Tímto způsobem můžeme vybrat například jen obličej člověka a rozmazat jej, aby byl anonymní. Zdravím vás všechny u dalšího tutoriálu v Blenderu. Zatímco v minulých částech jsme se celkově zaměřovali na nástroje Blenderu a to, jak je využít, v několika budoucích dílech bych se chtěl podívat hlavně na konkrétní problémy a jednotlivé techniky, které můžete v konkrétních situacích využít. Dnes se zaměříme na rozmazání obličeje a upravení hlasu, tak aby naše osoba na videu zůstala anonymní. Budeme využívat techniku maskování s rozmazáním. Pro začátek si jenom ukážeme, jak na celé video aplikovat rozmazání. K tomuto účelu jsem si připravil video muže nasazující si brýle. Mým cílem je, aby video bylo na počátku rozmazané, ale když si muž brýle nasadí, vrátilo se zpět do normální kvality. Tento postup nebude nějak náročný. Vyberu si tedy stopu videa, přidám efekt, který se nazývá Gaussian Blur, tedy v překladu do češtiny Gaussovo rozmazání. Pokud by vás zajímalo, odkud získal tento nástroj přízvisko Gaussův, je to po jednom z nejvýznamnějších matematiků všech dob, Friedrichu Gaussovi. Právě Gaussovu funkci budeme aplikovat na video, čím vzniká rozmazání. Po zvolení tohoto efektu se jako obvykle přesuneme do nastavení vpravo. Kolonku s názvem rozmazání by se tu ale hledali marně. Místo toho budeme upravovat hodnoty velikosti X a velikosti Y, což udává jako obvykle osy videa. Konkrétně udávají vstupy do rovnic v jednotlivých osách. Když tedy zvětším hodnotu X, obrázek se mi začne postupně rozvolňovat do stran. Toto rozmazání jenom jedné strany se používá zvláštně u efektu otáčení kamery, kde simuluje pohyb. Nejspíše jste již slyšeli pojem motion blur, tedy rozostření pohybu. Objekt se před kamerou pohybuje tak rychle, že jej není schopna zaostřit. Toto přesně jsme schopni simulovat tímto efektem. U našeho konkrétního případu se ale určitě nehodí, proto zvýším i velikosti u osy X. Řekněme na 40. Teď přichází čas na to vrátit kameramanovi vidění, poté co si muž nasadí brýle. K tomu, jak jste jich možná odhadli, využijeme keyframes z minula. Přejdu na čas, ve kterém ještě muž nemá brýle, ale už si bude nasazovat, takže tady. A u velikosti X a Y nastavím klíčový bod. Buď pomocí klávesy I, nebo zakliknutím kosočtverce vedle hodnoty. V moment, kdy už má muž brýle nasazené, znovu zakliknu keyframe a změním hodnoty na 0. Nyní, když video vrátím a přehraju jej, můžete vidět, jak se rozostření postupně ztrácí. Tedy mohli byste vidět, kdybych neměl tak nízké FPS. Přejdeme ale na vyšší level. Co když si aplikovat rozmazání pouze na určitou část videa? Vložím si další ukázkové video a řekněme, že tento běžec modrem si velmi cení své soukromí. Proto nechce, aby byla jeho tvář na videu vůbec viditelná. To je v pořádku, všechno lze vyřešit. Tentokrát poprvé přejdeme mimo pracovní prostor videa, ve kterém jsme se stále pohybovali, a v plusu vedle kolonky Video Editing zaklikneme VFX, což je zkratka pro vizuální efekty. A přejdeme konkrétně ke maskingu. Před námi se objevila úplně nová pracovní plocha, bez jakéhokoliv otevřeného souboru. K úpravám budeme potřebovat jen mod masky dole, proto ji zvětším přes celé okno. Z adresáře kliknu Open a vyberu své videoběžce. Toto okno nezaznamenávám, takže jej nevidíte.
Po vybrání souboru se vrátíme zpátky k úpravám. Dole můžete vidět časovou osu, tak jak jsme na ní byli doposud zvyklí. Nyní k samotné masce. Jak už ze slova maska vyplývá, budu vybírat tu část videa, na kterou se aplikuje daný efekt. V tomto případě to bude maska s rozmazáním na běžců v obličeji. Přejdu tedy na začátek videa, podržím Ctrl a u toho zmáčknu levé tlačítko myši. Můžete si všimnout, že se na náhledu videa vytvořil bod. Když ještě jednou podržím Ctrl a zmáčknu levé tlačítko myši, z bodu se stává geometrický tvar s liniemi spojující jednotlivé body. Když objekt dokončím, tak aby v jeho obvodu nezůstalo volné místo, mám vybraný prostor, na který se bude maska aplikovat. Doporučuji udělat masku něco větší než jeho obličej, jenom tak pro jistotu. Nyní, když ale video pustím, maska zůstává pořád tam, kde je, zatímco běžci v obličeji se pohybuje. K úpravě pozice masky použiju jako obvykle keyframes. Abych ale stále nemusel klikat na klávesu I, budu mít zakliknuté tady to kolečko. Nalevo tlačítek přehrávání. Pokud toto kolečko zmodralo, jakékoliv změny masky automaticky probíhají, jako by se jednalo o klíčové body. Jsou tady automatické. Posunu se tady o něco dopředu, kde se kamera pohla, takže už běžec není v záběru, a přesunu masku. Celou masku přesunu velkým bílým kolečkem uprostřed. Jednotlivé body upravím tak, že na ně kliknu, oni zažloutnou a mohu je přesouvat tam, kam chci. Když se znovu podívám, jak se maska hýbala, můžete si všimnout, že jako obvykle sleduje klíčové body. Znovu nám běžcům obličej vykolkl z masky, takže ji přesunu, upravím body a tento postup opakuji celé video. Doporučuji si každou změnu ještě přehrát, protože ní si můžete všimnout, že když jsem vkládal klíčové body tam, kde měli, běžec nám vykoukl rychlým pohybem. Znovu a ještě trochu doleva. Tento proces je velmi jednoduchý, ale občas může být i zdlouhavý. Takto si přehraju celé video a budu neustále upravovat masku. Celý tento proces ale asi nepotřebujete vidět, takže přeskočím do doby, kdy je hotovo. Jak jsem slíbil, tak jsem udělal. Takže jsem aplikoval klíčové snímky na jednotlivé body, přesunoval masku a nyní ji přibližně drží na běžcově tváři. Samozřejmě přidáním více bodů a více klíčových snímků by výsledná maska byla ještě přesnější, ale pro účely tohoto tutoriálu nám toto bude stačit. Dobře, a co dále? Pokud jste s maskou spokojení, a já jsem, musím ji nějak dostat do videa. Uložím si tady tento soubor buď pomocí kláves Ctrl a S, nebo kliknutím na File a Save. Vyskočí na nás již známé okno, které vy bohužel u mě nevidíte. Ještě než přejdeme zpět k videu, chtěl bych vás upozornit na jednu věc. V nastavení tohoto módu vpravo nahoře se nachází jméno této masky, kterou jsme teď upravovali. Tedy u mě je to mask.001. Kliknutím na tyto dvě kolečka se zobrazí další masky, které můžeme upravovat. Lze samozřejmě i vytvořit novou, nebo vyhledávat již existující. Vrátím se zpět k nastavení videa, na kterém jakoby se nic nezměnilo. Taky že ne. U stopy videa kliknu na Vložit a zvolím si Adjustment Layer, tedy v češtině upravující vrstvu. Tu vložím tak, aby byla viditelná nad videem a tak, aby se její začátek shodoval s počátkem videa. A znovu přejdu na nastavení vpravo. U pravé hranice okna se nacházejí jednotlivé módy nastavení. Prozatím jsme pracovali pořád ze strip.
Pod ním je Tool, ale tentokrát budeme potřebovat Modifiers, které si také vyberu. Kliknu na Add Strip Modifier, tedy přidat, a zvolím si masku. No, znovu zvolím masku, kterou chci přidat, a již víme, co znamená symbol dvou koleček, to, že teďka si zvolím svůj konkrétní mask.001. Nyní se náhled videa změnil a je v něm vidět pouze zvolená maska. Tato maska je umístěna přesně v Adjustment Layer, v té upravovací vrstvě. Když ji posunu, maska se posune také. Proto je nutné, aby tato vrstva vždy začínala na stejné pozici, jako začíná video. Nyní, když ji přehraju, sleduje obličej běžce přesně tak, jak má. Nastává ale další problém. Za obličejem běžce přece nevidím pozadí, ale my už naštěstí víme, co to znamená. Znamená to, že v sekci Blend musíme zakliknout Overdrop. Až jsme znovu tam, kde jsme byli. Jakoby se na videu nic nezměnilo. Ale jedna velká změna je ta, že v modré sekci s videem se nachází celý snímek, zatímco v sekci Adjustment se nachází jenom má maska. Toho samozřejmě můžu využít tak, že k upravující vrstvě Adjustments přidám znovu efekt Gaussova rozmazání. U blendu si zakliknu jako obvykle Overdrop a přidám rozmazání, řekněme na 40. Nebo 30 možná bude lepší. Když video znovu pustím, jednak vidíme, že můj počítač ji nestíhá načítat, a jednak to, že běžcův obličej zcela k nerozeznání. Náš cíl je splněn. Pokud se vám zdá moc viditelný nebo málo, není nic našího, než upravit hodnoty velikosti rozmazání. To by bylo pro dnešek všechno. Příště se podíváme na slibované úpravy hlasu a celkovou práci se zvukem. Další odkazy a původní videa z YouTube naleznete v popisku. Děkuji za pozornost a uvidíme se doufám příště.